Zdravím vás u dalšího informačního videa ze hry World of Tanks a dneska se budeme společně věnovat opět novinkám a speciálům, který přicházejí do naší oblíbené tankové hry. S tím, že teda nás čekají velmi aktuální speciály, protože tady budou dneska speciály, které začaly dneska a nebo dokonce speciál, který začal už včera. Takže opět mám takový jako malinkatý spoždění, doufám, že mi to prominete, ale dneska se společně podíváme na novou sezónu tankových odměn, takže nás znova čeká Tank Rewards, což je vlastně speciál, na který teďka hodně lidí čeká, co tam bude za tanky, že jo, co tam bude za speciální odměny a hlavně teda ten speciál tankových odměn se stal oblíbený až ve chvíli, kdy tam přestali dávat jenom pátý týry, ale objevily se tam i šestý týry, nebo dokonce sedmý týry, o který můžeme zabojovat plněním celkem jednoduchých misí v průběhu, no, tohodle toho měsíce, dalo by se říct. Pojďme se na to společně podívat přímo na hlavní stránky protože tam to máme úplně krásně sepsaný a můžeme se podívat i přesně na ty mise, na to, jaký tam jsou podmínky pro splnění těch misí a samozřejmě i na přesný datum, kdy ten speciál končí a taky kdy začíná, nebo spíš kdy začal. Takže pojďme teda na hlavní stránky. Přesunuli jsme se přímo na hlavní stránky, no a tady toho můžeme najít opravdu docela dost. My si vybereme dneska společně ty nejdůležitější novinky a na ty se společně podíváme. Takže čeká nás novinka s názvem Žádné sliby, žádné požadavky, jenom Tank Rewards, tankové odměny. A potom tu máme speciál Moduly Pozor, speciál Ochromující úder se vrací. Jsou tady i teda i další věci, na které bychom se možná měli podívat, ale to by tohleto video bylo přehnaně dlouhý. Za zmínku teda určitě stojí, že tady je k dispozici nový ošetřovatelský balíček Mike a potom nové 3D styly pro Progetto a AMX 50B. Na jeden z těch 3D stylů se už velmi brzy podíváme v nějakém dalším videu a tam si k tomu řekneme trošku víc. Samozřejmě tady můžete vidět i profesionálního odstřelovače. Kanonen Jack Panzer 105. No a na ten jsme se koukali, dalo by se říct, tak jako celkem nedávno. Není to jako tak dlouho, co jsme na něj společně koukali, co jsme ho dokonce společně i testovali přímo na bojišti, takže to zatím necháme. Možná jenom v rychlosti bychom se mohli podívat, za kolik ho můžeme koupit, ale opravdu přejdeme co nejrychleji na ty velmi důležitý speciály, na který určitě všichni čekáte. Takže pojďme na to, na Kanonen se podíváme třeba nakonec, pokud nám zbyde nějaký čas, protože že opravdu nechci, aby tahle ta informačka měla půl hodiny. Tak začneme u speciálu moduly pozor. Speciál ochromující úder se vrací. To je speciál, který měl právě odstartovat měsíc únor a to se taky stalo. Tahle ten speciál probíhá od 1. února, od 6 hodin ráno, to znamená od dnešního rána až do 4. února do 6 hodin ráno. Takže Prostě jako klasický speciál víkendový. Tak, co tady máme? Máme tady teda tři mise, které můžeme plnit. Vyřazující manévry, polní opravy a ochromující úder, podle kterého je vlastně pojmenovaný i celý ten, speciál. Pojďme se na to podívat. Takže vyřazující manévry. Odměnově dvojnásobek zkušeností posádky za bitvu, což je velmi pěkná odměna, protože, jako říkám vždycky, posádka je opravdu základ, pokud chcete mít dobrý bitvy nebo přímo epické bitvy. Naším cílem je ale zničit nebo poškodit v bitvě alespoň pět nepřátelských modulů, pouze v náhodných bitvách, pouze čtvrté až desáté úrovně a lze opakovat, takže to můžeme splnit kolikrát chceme. Nechápu omezení na týry, to mi tady prostě absolutně nedává smysl. A pokud si někdo z vás říká, že tohle je přeci přehnaně těžký, tak to máme dole upozornění, že mějte prosím na vědomí, že pro účely tohoto speciálu se bude vyřazení člena posádky počítat jako poškození modulu. Aby opravdu prostě se počítalo všechno, co jenom aspoň trošku jde. Takže asi teda pásy, dělo, pozorovací periskop, členové posádky, no a vyřadit takovýhle pět součástí, většinou zabere takových 7-8 výstřelů, když máte opravdu smůlu, jo? Je to celkem jednoduchý, jestli se je, vám počítá prostě všechno do toho, takže je to taková mise, kterou prostě splníte jenom tím, že hrajete, něco nastřílíte. Asi to není úplně ideální mise, pokud hrajete lehkým tankem, ale pro všechny ostatní typy vozidel je to naprosto skvělá mise. Pak tu máme misi polní opravy. Ačkoliv se mi se takhle, tak odměnově je jedna velká lékárnička. Jo, tohle prostě, já nevím, tak se to mohlo jmenovat e, polní nemocnice třeba. E, asi by to bylo lepší než polní opravy. Cílem je odehrát bitvu a bitva se do vašeho postupu počítá pouze tehdy, pokud udělíte alespoň 750 bodů poškození. Takže, nastříme 750 a získáme velkou lékárničku. Můžeme to splnit ale jenom třikrát za den, což nedává smysl takovýhle omezení u takovýhle mise, takže tohle fakt jako nechápu a tahle druhá mise je teda pěkně slabá. No a nakonec je tu mise ochromující úder, kde můžeme získat osobní zálohu plus 300% zkušeností posádky na jednu hodinu, což je opravdu krásná odměna. Naším cílem je zničit nebo poškodit v libovolném počtu bitev alespoň 30 nepřátelských modulů. Což teda s chodou okolností je zároveň i úkol dnešní mise na oslavu lunárního nového roku, takže tohle by asi měl každý splnit bez problému. Omezení pouze náhodné bitvy, čtvrté až desáté úrovně a můžeme to splnit třikrát za den. To znamená, že za jeden den můžeme získat tři zálohy, no a můžeme teda vlastně získat dohromady asi nějakých devět záloh, což je za mě dost pěkný, protože zálohy plus 300% zkušeností posádky, to je opravdu moc pěkný a dost nám to pomůže, když to ještě zkombinujeme s tou misí vyřazující manévry. Celkově ale tohle je speciál, který potěší. Zároveň je to ale takový speciál, který splní asi úplně každej. Prostě jenom tím, že zrovna hraje. Tak ale teďka teda pojďme na to zajímavější. Tankové odměny. Tank Rewards. Od 31. ledna do 26. února. Ano. Tohle to probíhalo už od včerejšího dne. No, bohužel prostě nestihl jsem tak rychle udělat video, takže... Ale i tak nebojte o nic, jste zatím jako nějak extra nepřišli, jo? A navíc mise v tankových odměnách bývají vlastně podobné jako u toho speciálu, na který jsme teďka koukali. Jsou to mise, které splníte jenom tím, že prostě hrajete a najednou se dozvíte, jestli jste něco splnili a něco získali. Na obrázku tady máme tank Sentinel, ten čtyřkový Sentinel. Ale nebojte, nehraje se o čtvrtý týr, hraje se o šestý týr. O jaký? No, pojďme se na to společně podívat. Takže co nám tady k tomu napsali? Máme tady několik misí, které můžeme plnit a za který můžeme získávat žetony do Tank Rewards. Je tady nějakých kolik? 4, 5, 6, 7 misí? 7 misí. No, tak pojďme se podívat na to, jaký ty mise vlastně jsou. První mise se jmenuje Kytice růží. Cílem je odehrát bitvu. Omezení, náhodné bitvy, bitvy na globální mapě, bitvy o opevnění a pouze běžně vozidly druhé až desáté úrovně. Jednou za den. Tohle je teda taková ta základní mise, kterou splní úplně každý, tím, že odehrajete každý den bitvu. Prostě přihlásíte se do hry, odehrajete jednu bitvu a máte splněno. Jenom tím, že budete plnit tuhle misi, můžete získat za celou tu dobu, co tenhle speciál běží, 2500 bodů do tankových odměn. Pro nejvyšší odměnu je potřeba 3000 bodů. Takže sice to budete mít skoro hotový, když budete plnit jenom tuhle misi, ale něco vám tam ještě k té největší odměně bude chybět. Na to tady jsou ale ty další mise. Máme to ještě 6 dalších, že jo? Pak tu máme teda misi Tajný ctitel. Cílem je vyhrát bitvu a dostat se mezi 10 nejlepších hráčů svého týmu podle získaných základních zkušeností. Pouze vozidla druhé až osmé úrovně odměna, body do tankových odměn a spotřební doplňky. Všimněte si, že za každou tuhle tu letu misi jsou malé spotřební doplňky. Za tu první čtyři opravy, čtyři lékárničky, čtyři hasičáky, no a za tuhle tu letu druhou po jednom od každého typu spotřebního doplňku. Bohužel teda malého spotřebního doplňku. 10 bodů do tankových odměn není zas tak moc, ale opět to můžeme splnit každý den, takže pokud bychom to udělali třeba tak, že budeme plnit jenom tu první a druhou misi, no tak sice nám to pořád ještě nebude stačit, ale už se k tomu blížíme. Další další si tady máme lásky plné pásy, kde cílem je vyhrát bitvu a být mezi deseti nejlepšíma, no tentokrát mezi dvojkama až osmičkama, což je vlastně stejná podmínka, akorát, že musíte být v četě, takže musíte pozvat nějakého spojence do čety, no a tady už je teda za tohleto 20 bodů do tankových odměn, takže když to opravdu vezmeme jako doslova, jak to tady je, tak pokud se to splněli i první den, tak vlastně, když budete plnit tu první misi a tu třetí misi, tak vám to stačí na to, abyste získali všechny odměny. Jo, prostě to vám stačí. No ale samozřejmě, kdo by ty odměny nechtěl získat trošku dřív, proto tady jsou i ty další mise a navíc pokud nějaký den třeba nebudete mít čas, tak vám pomůže, že tady jsou ty další mise a můžete to doběhnout, i když třeba začnete někde ztrácet, že prostě 2-3 dny vynecháte. Další mise tady je cukrová srdíčka, kde máme vyhrát aby a být mezi pěti nejlepšíma, no ale s trošku vyššíma týrama. Šestky až desítky. Tady teda podmínka na četu není a získáme dalších 20 bodů do tankových odměn. Asi vás už napadá, že ta další mise vlastně bude vypadat úplně stejně, akorát, že tam bude podmínka na četu. Když se na to podíváme, tak tomu tak skutečně je. A získává se za ní hnedka 40 bodů do tankových odměn. Opět prostě 6 až 10. úrovně, vyhrát, být mezi pěti nejlepšíma. No a 40 bodů. A musíte být teda v četě, jo? Pak tu máme misi buď má. Získejte ocenění zásadní přínos. Vaše četa musí zničit nejméně 12 nepřátelských vozidel. To znamená teda, že to je omezení na četu jednou za den a dostaneme 50 bodů do tankových odměn. A nakonec pocit lásku. Získejte ocenění bratři ve zbrani. Každý člen chaty musí přežít a zničit nejméně tři nepřátelská vozidla což je vlastně ta základní podmínka pro tu medaili. Takže opět další mise pro chatu. To znamená, že tentokrát se tankové odměny nesou spíš v duchu toho, že musíte hrát s nějakým vaším kamarádem nebo nějakou kamarádkou tanky v četě. Za jeden den, pokud splníte všechno, i když teda... Je to těžký. Získat zásadní přínos je velmi obtížné a získat bratry zbrani zbraní šestým až desátým týrem je taky pěkně těžký. Na nižších týrech by to problém nebyl, ale šestky až desítky, No, to je obtížný. Pokud by ale přeci jenom někdo splnil všechno tohleto za jeden den, kolik bodů vlastně získá? Kolik bodů do tankových odměn můžete získat za jeden den? No, máme tady 50 a 50, takže stovku, 140, 160, 180, 190, 290. Takže pokud splníte všechny mise, za jeden den můžete získat 290 bodů. Na nejvyšší odměny potřebujete 3000 bodů. To znamená, že když vám to půjde až takhle dobře, za 11 dní budou mít ty nejrychlejší hotovo a už budou mít všechny odměny. Což je dobrý a přijde mi to jako, že je to opět velmi jednoduché, protože vlastně za méně jak polovinu těch dní, co je na ten speciál, to můžete splnit všechno a získat všechny odměny, takže za mě moc pěkný. Rozhodně prostě plňte tyhle ty mise, Přihlašte se každý den, minimálně prostě aspoň tu jednu bitvu odehrajte, no a když v ní zabojujete s tím správným týrem, tak splníte i další. Navíc si myslím, že tohle bude taková ta chvíle, kdy spousty lidí na konci bitvy bude tvořit rychlou dynamickou četu. Třeba vy máte tři tanky, nějaký spojenec z vašeho týmu má taky tři tanky, sice se neznáte, ale proč neudělat udělat četu, abyste získali ocenění bratry ve zbraní a splnili si tím letu misi do tankových odměn. Jo, řekl bych, že dynamické čety se zrovna u tohoto speciálu docela vyplatí. No a pak tu máme ty samotné odměny. Jaký jsou? Vyplatí se pro ně bojovat? anebo nevyplatí. Výherní úroveň číslo 1 za 400 bodů. Můžeme si vlastně vybrat, jestli chceme málo velmi kvalitních záloh na posádku, a nebo jestli chceme hodně, řekněme, nekvalitních záloh na posádku. Takže buď 12 plus 200%, nebo 8 plus 300%, a nebo pokud jste nerozhodný, tak si můžete vybrat tu třetí možnost, což je 6 záloh plus 200% na posádku a 3 zálohy na 300% na posádku. A k tomu teda 10% slova na jakýkoliv balíček v ceně nad 9,95 eur. No, možná pro nás to tu mohli napsat klidně i jako v českých korunách, ale hádám, že tohle je hlavně pro Slováky tady takhle napsaný. Pak tu máme výherní úroveň číslo 2, kde můžeme získat vybavení pro náš tank, hydraulický naběh pro děla střední a pohon děla, nebo ventilaci druhé třídy a pohon děla. A nebo hydraulický nabíjak pro dělat středních ráží a vylepšenou ventilaci druhé třídy. A samozřejmě se ten slavový kupon, tentokrát na 15% a na nabídky, který stojí více jak 19,99 eur. Já bych se asi vybral ten nabiják a pohon děla, protože to jsou tak nějak nejdražší vybavení. Pokud si tam nedáte pohon děla, tak se to nevyplatí, takže tohle dolní bych nebral. Bral bych opravdu to tady, co je nahoře. Pak tu máme třetí úroveň, tady můžeme získat spotřební doplňky, buď 35 hasičáků, nebo velkých oprav. Nebo velkých lékárniček. A k tomu 10 univerzálních plánů, ať už si vyberete cokoliv. Tady je ten výběr trošku složitější, protože všechny velké spotřební doplňky se vyplatějí, takže asi vybírejte podle toho, co používáte nejčastěji. Řekl bych, že nejvíc hráčů si asi vezme ty opravy. No a k tomu další slevový kupón. Pak to máme čtvrtou úroveň, kde můžeme získat 5 stání v garáži, což je krásný, nebo 3 dny prémiáku a tři stání v garáži, nebo Valentín 2, čtyřkový prémiový tank, což teda pozor to je první prémiový tank, který můžete vybojovat, ale není to poslední prémiový tank a k těmu samozřejmě stání v garáži. Doporučuji vzít Valentina, protože je to výborný a velmi zábavný vozidlo, který teda pokud trošku nakrmíte goldama, tak dokáže i bez problému dát spousty epických bitev mezi čtvrtýma týrama. No a nakonec teda výherní úroveň číslo 5, kde se hraje o 7 dní prémiáku a nebo Britaňský panter, šestkový francouzský prémiový tank. Takže žádná Matilda nic takového, ale přímo britaňský panter, který je velmi dobrý. Můžu jenom doporučit, protože se dost podobá polskému pudlovi a pudl je super. Prostě super. Takže jako odměna za to stojí. Získat šestkový prémiák zadarmo se rozhodně vyplatí. A přiznejme si, že tohle v podstatě zadarmo je, protože ty mise jsou strašlivě jednoduchý. To prostě splní úplně každý, i kdyby se nějak extra nesnažil, jenom se prostě připojil a odehrál aspoň něco, tak to prostě dáte úplně bez problému tohleto. Ještě když ty mise vlastně můžete plnit nejenom na náhodných bitvách, ale i na globální mapě a v bitvách o opevnění. Takže tohle je naprosto krásný. Hraje se dokonce o dva prémiové tanky tentokrát, takže opět to posuní. Na trošku lepší úroveň, sice se hraje jenom o šestku a ne o sedmičku, ale hraje se hnedka o dva prémiáky, které můžete získat. A za mě prostě paráda. Velký palec nahoru! Velký palec nahoru pro tuhle akci a <laughs> za mě prostě skvělý! Jo, fakt skvělý! No a nebo pokud jo, nechcete prémiový tank, nebo už ho máte, tak si vlastně můžete vybrat tady 3 dny prémiáku a tady potom 7 dní prémiáku, takže můžete získat klidně 10 dní prémiového účtu. No a s tím už se dá vyexpit spousty vozidel, který byste si třeba chtěli přijat do vaší garáže. No, mrkněte, že jo, potom na moje série, jak nejrychleji expit, tam sami uvidíte, jak nejrychleji získat vaše vysněný tanky do garáže. Tak jo, ale na závěr se pojďme v rychlosti, opravdu jenom v rychlosti podívat na tu nabídku na Kanonena a tím se dostáváme na závěr dnešního informačního videa. Přeci jenom nabídka na Kanonen je docela zajímavá. Kanonen můžeme koupit za 958 korun, což je standardní cena pro takovýhle prémiáček. Celé zajímavé je to, že i do standardního balíčku nám přibáli 5 misí, 5 více zkušeností za každé vítězství, což je od nich podle mě moc pěkný dárek a za mě velký palec nahoru. Pokud vás zajímá, jaký Kanonen je, podívejte se na některý z mých předešlých videí, kde jsme ho hodnotili, myslím, že dokonce i společně s Tamasem. A navíc má tady nahoře Minecraftovou kostku. Tohle jsem musel říct už jenom proto, abyste mi do komentářů napsali: Korvy, ale to není Minecraftová kostka. Dobře, ale to by z hlavních stránek bylo pomalu všechno, takže se pojďme vrátit zase zpátky do garáže. Tímhle se dostáváme zpátky do garáže k mojí KV-500. V rychlosti se můžeme podívat na to, jak vypadá takový Britanský Panther, protože já ho v garáži mám už docela dlouho, tady ho máme. Je to naprosto krásné vozidlo a za mě i docela dobrý přímo na bojišti, takže doporučuju. Pantery nemám rád až od sedmého týru a to ještě ty neprémiový Pantery. Prémiový Pantery, nebo takhle, prémiový Panter M10 si nemůžu vynachválit a stejně tak tady bretaňského Pantera na šestém týru. No z tohoto informačního videa to bude opravdu všechno, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že vám přišlo zajímavý. Pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, dodáte mi tím motivaci natáčet další videa. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr a nebo tohleto video můžete sdílet třeba mezi vaše kamarády, aby jim tankové odměny neutekly napište mi nějaký super komentáře, napište mi, jestli zaboujete o britaňského pantera a Valentín dvojku, no a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau!